Kopírka. Autor neznámý. Přeložil a upravil Préza. Další noční přesčas. Sám doděláváš nějaké resty, když v tom najednou uslyšíš zvuk zapnuté kopírky. Jdeš to zkontrolovat a všimneš si, že se zásobník plní kopiemi fotografie, která zachycuje tebe, sedícího v kancelářské židli, s podříznutým krkem a vyrvanýma očima. Kopírka chrlí další a další kopie toho samého výjevu, jen pokaždé zachyceného z jiného, mnohdy bizarního úhlu. Nadzdvihneš kryt skeneru, aby z něj odstranil originální obrázek. Jenže tam žádný není. Kde se ty fotografie berou? Srdce cítíš skoro až v krku. Rozhodneš se kopírku vypnout, ale nejde to. Tlačítko zrušit nereaguje. Stroj dál chrlí jeden obrázek za druhým. Hodláš ho proto odpojit od sítě. Když ale nahmatáš zástrčku, všimneš si, že už je dávno odpojená. Dojde ti, že tahle kopírka je vlastně už skoro týden mimo provoz. Říkáš si, že nejspíš nastal čas odejít. Celý vyděšený a zmatený dojdeš ke svému stolu. Popadneš kabát a ohneš se pro tašku, která leží opřená vedle tvého křesla. V tom za sebou uslyšíš kroky. Tak to byla creepypasta Kopírka v mém překladu a musím se přiznat, že i v mé úpravě a v mém rozšíření, takže doufám, že se vám to takhle líbilo. Můžete ji brát jako inspiraci pro vlastní práci, kterou mi pak pošlete do mojí povídkové soutěže, protože tramtadadá. Několik lidí mi psalo, že už je takřka před dokončením svojí povídky, ale že by potřebovali trošku víc času než jenom několik dní, protože povídková soutěž končí oficiálně zítra. A já jsem si řekl, proč ne? Proto jsem se rozhodl, když už je příští měsíc ten Valentín, že rozšíříme a prodloužíme tuhletu povídkovou soutěž až do 14. února. Pravidla jinak zůstávají stejná, může to být trollpasta, creepypasta, failpasta, já nevím co všechno, jenom pokud to není creepypasta, tak pište k tomu, že to je něco jiného než creepypasta a tak dále a tak dále. Pravidla jsou opět tady v popisku, takže si je můžete přečíst, jsou určitě i připnutá v komentářích. Jinak pokud někomu nedochází, co se to tady děje, tak povídky, které chodí do téhle soutěže, se dostávají do určitého výběrového řízení a ty tři nejlepší se potom mohou dostat do mojí knihy 13 děsivých těstovin, třetí chod, což je už třetí kniha českých a zahraničních creepypast, na které se mimochodem podílejí i Katamurlog, Vizory, Birke, Pixelores a já teda taky. No, to by asi stačilo. Mějte se moc krásně a dobrou noc.